kde jsme byli v tom sněhu. Takže jste měli mít pozor. Leden, to je ten ideální čas na zahájení cyklistické sezóny. Tak jsme si vyjeli s naší tady pakárenskou rostockou partičkou, cyklopartičkou, co tak jezdíme ty třístovky, tak jsme si udělali konečně první letošní zahajovací otevírací jízdu na sněhu. Chvilku je sníh, tak to musíme hned využít. Tak se nám jede parádně. Ještě nám chybějí ty snowbiky, které si musíme časem prostě pořídit. Máš to puštěný? Už je na cestu. Ta jízda je jako kdyby se jelo na běžkách, ale protože je to kolo a ne běžky, tak bych to nazval koloběžky. Krásně se jede. Je to opravdu jako kdybych měl lyže a pohyboval se na lyžích. To nemusím soustředit na to se. Já teda nechápu, jak ten chlap jel těch 1800 km tou Aljaškou a dojel to do cíle. No, to je krásné místo tady na trampování. Červená se, line záře, červená se, line záře, oheň, oheň. Tak doufám, že najdete nějaký suchý klacky. Klacky ty my máme, je pěkně suchý. Ale na co? Jsem ho hledal, proto jsem přišel asi opětný díl na výrově. A právě rozděláváme oheň na nejpřísněji střeženém. Střeženém. Z ostrohu. Kůry je dělat ten klacík do toho, jak to rozděláváš to. A pak potom střík. A pak už jenom ten střík a oheň plápala. Já myslím, že kdybychom sem dali Karlový kolo. To je z karbonu. Z hora taky, ty vole. No, to zapal ze spoda. To on to prohoří, to prohoří. Hele, není hořlavej ten sníh, že bychom přikládali sněhem, že by to trošku jako tady, to by fajerovalo, hele, podívej se, co tady toho je. To si s fajerong, já. Když koukám na ten piknik, tak mám pocit, že jsme se fakt asi definitivně pomátli. Chlapi, je ten iPhone taky uslovený. No, opečeme iPhone. Jo, ale nádherně. Mně se ta cesta hrozně líbí, tady jak jo, se to svažuje. Kopíruje, já souhlasím, je to pěkný. Jo. A mimo je to nějaká disciplína. A ty říkáš Honzou. Předlou. Jo, my jsme sem přijeli s Honzou. To je jako, tak se říká Janě, že jo? Ta Jana je ta Honza. Ta Honda. Honda. Jo, no, s Honzou tady je vždycky krásně. Davida, nám na vejšku teda, jo? Ne na šířku. Ať nám to jezdí! Cigicaga! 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 Cigi! Kam to píchá? Kam to píchá? No, pojď v stopách! Vem to potom klacku, přímo na ten klacek najeď! Tak pojď sem, babovko. Tak musím si... Ty babovko.